Možná bychom si mohli nastínit, co slovo sankce znamená, co, jaký dopad to může mít pro nás, pro obyčejné lidi, když budeme zavírat i nějaké firmy, nejde jenom o plyn a ropu. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? Ono se nejedná jenom o obyčejné lidi, ale dost často i o ty neobyčejné, ty bohaté a nejbohatší, jenom si to někteří neuvědomují a nechápou plný význam toho pojmu, který se zavádí. Ty sankce mohou být, mít důvody morální, což v této době převládá, protože víme o jediném nepříteli a jediném původci všeho zla, který je tam někde na východě, takže se proti němu můžeme bouřit, připichovat si fangličky na sako a volat sláva Ukrajině, ale pak jsou tady pak je tady ještě ta rovina materiální, která se nás vlastně příliš nedotýká. My zatím víme, že rostou ceny ropy a elektrické energie nebo produktu elektráren, že rostou ceny plynu, ale na té nejnižší úrovni to stále ještě není tak tragické. Ty velké firmy už o tom vědí víc a už žijí v podstatě ze dne na den nebo z měsíce na měsíc a obávají se toho, co se dovědí o nových restrikcích neboli omezeních, které jim může způsobit, které jim mohou způsobit kolaps. Takže dokud ten důsledek restrikcí nebudou mít lidé každý den na svém stole, ráno, v poledne a večer, tak pořád to bude ještě taková hra na utrpení a úspěch na zlé a dobré. A málo kdo si bude uvědomovat, že ti zlí a dobří na tom mohou být stejně. Kdybychom si vzali za příklad nějaké naprosto konkrétní situace, ke kterým dochází, tak uvidíme, jak to vlastně, nebo snad se nám podaří více porozumět tomu, jak to vlastně vypadá. Já bych chtěl upozornit na ten nejnovější politický hit a to, že česká vláda bude jednat o sankcích pro firmu Strabag, která je údajně tedy napojená na jednoho z blízkých přátel nebo snad i spolupracovníků Vladimíra Putina a je ale zároveň firmou, která zajišťuje na našem území velké objemy veřejně prospěšných staveb. Podílela se na dálnici D1, která je důležitou spojnicí na východ do těch vojenských oblastí, ale také na dalších a dalších projektech, pražském metru a dalších stavbách, které považujeme za důležité pro každodenní život. Dokud Strabag se nezhroutí, tak i to, že bude odvádět menší objem příspěvku do daní, do státního rozpočtu, nikoho nebude zajímat. Je to velká firma, je daleko a tak nějak si myslíme, že ji zachrání ty firmy, které jsou mimo území České republiky. Druhou podobným příkladem je Sberbank. Ten už je konkrétnější a tam těch zhruba 80 regionálních střadatelů, které měly své peníze u tohoto ruského finančního ústavu, budou asi ztraceny. Poslední zpráva je, že ty náhrady se budou týkat jenom 2,5 milionu korun, které se budou vracet do těch regionálních nebo obecních rozpočtů, ale málo platné.
ty peníze vypadají jako ztracené, ale zase, dokud se nebudou blížit volby a dokud nebudeme mít už v těch postižených obcích zastavené veřejně prospěšné stavby, opravy obecního majetku, tak zase to ještě nedolehne na ty malé střadatele a na ty malé podvedené střadatele. Bude to ale jenom otázka několika měsíců, možná i týdnu. Třetí příklad, který je taky zajímavý a je vlastně typický, ačkoliv je pranepatrný ve srovnání s těmi velkými objemy peněz, které budou někde uloženy, někde odstaveny nebo alespoň pozdrženy. A to je ten případ z Dolních Břežan, kde původně navržený ministr obchodu a průmyslu za STAN byl shledán, řekněme, nečistým, protože působil ve firmě, která byla založena prostřednictvím tajemných kyperských organizací. Dohledána byla jenom dvě ruská jména osob, které se toho majetku nebo té účasti zbavily už před lety. Ale kdo ví, kdo za tou neprůhlednou účastí je, ale toto už doléhá na konkrétní vlastníky nebo na konkrétní finanční účast na nějakém projektu v okolí Prahy. A na pana předpokládaného ministra už to dolehlo. On tím ministrem nebude a není, ale možná, že se pokusí o nějaký politický návrat, ale v každém případě ty sankce, které jsou uvrženy na ruské plutokraty Evropskou unii, tak vlastně se dotýkají konkrétní obce ve středních Čechách. No a pak je tady téměř pozoruhodně až žertovná příhoda se zákazem opery Střevíčky skladatele nebo autora, který je původem Rus, ačkoliv žil hodně za hranicemi Ruska, Petra Iljiče Čajkovského, kterou stáhl norský šéf opery Národního divadla v Praze z repertoáru a zrušil premiéru jen proto, že se domnívá, že v této době není vhodné dávat vkus. Jehož libreto má původ u textu napsaného sice Rusem v ruštině, ale Rusem, který se považoval za Ukrajince a neuměl v tom 19. století mezi tím rozlišovat. A tato sankce se už nedotýká ani tak ruská, ale jenom českých diváků a českých návštěvníků Národního divadla. Takže ty sankce mají několik úrovní, které si možná ti, co rozhodovali nejenom na úrovni Evropské komise, ale také na úrovni těch summitů nejposvěcenějších hlav Evropské unie, neuvědomili. Ten zpětný náraz těch sankcí může být pro některé z nás, ať už jsme malí střadatelé nebo velkoobchodníci a nebo velkopodnikatelé, tak může už dnes být skoro zničující.